Milí přátelé, srdečně vás zdravím. Mám velkou radost, že se opět vracím do Ostravy, tentokrát na zahajovací koncert Svatováclavského hudebního festivalu. Na programu budeme mít překrásnou vokální symfonii Felixe Mendelssohna Bartholdyho Lobgesang. U nás bohužel málo uváděná, ale já jsem ji už mnohokrát zpívala v zahraničí, takže mám velkou radost, že ji budu poprvé zpívat i v České republice. Všechny srdečně zvu 4. září a do té doby krásné léto.